Čaute lidi, moje jméno je Vojtisek a vítám vás u dalšího videa ze hry Rivals v Robloxu. A je tu se mnou Jakub, můžeš pozdravit. Ahojte, čaute. Dneska si zahrajeme 2v2, takže budeme hrát takovejhle. Dobré, tak už to zapl. Budeme hrát prostě, budeme ještě hrát rankedy, protože kámoš ještě nemá level na to. Prostě kámo, prostě máš tak malý level, co to je. Ale nepotentuj sa. Já se nepamatuju, ale tak jako. No, to sa nám dá. Arena, pojď arenu. Poďme. Arenu. Čo chcú ísť? Kámo, Construction, to sa nechce ísť. Ani Graveyard. Graveyard? Dobré, tak. Tak vemu čas. Ja budem flashbang. To Aj. OK. Poďme vyhrať, no. takže nevidím, dobré. No, oni majú tento. Oni hrajú nejak tímovo. Dostal 13. 10, 8, 24, dead. Dead. Up, je up. Hej? Jo, je up. Hádžem flashbang. 16? Jsem dostal hore. 60? Aha, som hore aj ja. Jo, 12? Už? Počkaj, ja mu poviem naproti. Dead. Nice. David! Vojta poťahal. David! David je frajer. OK, kámo, tento spawn je docela dobrý. Hej, poďme. Tu sú. Poď, bangujem. Sú dole? Počnutý? Hej, dostal som snipov. No som sa nevšimal. Aha. No tak dobré. To je mobile hráč. Oba dva. Lidi, jestli se vám líbí tady to video, tak můžete dát like nebo odběr. Moc mi to potlaví v tvorbě. Jsem mohl vytvořit takové dobré video. Okay, tak. O, 100 minus. On má snipu zase kam? Dobré, zase Flash. Flashnutý. 12. ještě dva. Zadá. Ja Já musím si- pušnúť týchto zo snipov. No to kamo môj aim. Dobre, jeden. In. Okay. No nevidím. Aha, ja nemám prebité AR-ko. To neprebilo. Podle mě up, ale nejsem si jistý. Tak nejak. Jo, je up. Jak vieš. Děkuji. No je to možné. Neviem, akože na damage asi nevyhrám. Ja budem nájsť. Je up. Mám ísť pozerať up? Máme up. Ideme pozerať up. Je up. Bacha. Je. Pravo. Aha. Mne to prepol samú zbraň. Jsem slyšel. To ne. Jak? No, to ja asi neotočím. No to či. To ja mu potom dať teraz minimálne 8. Aha. Prečo ma kempí? Kde je? Vidie dole. Jsem už shockdownu. Jsem to shock. Sa bojí. Vybrať si Ja shockdown. nejdem na flashbang. Já jsem mu toto, katanu a... Tam ja si zoberiem pištolku. Mám taký dobrý skin. Hadem granát. Hor. Na snipu. Snipa. Dead. Tu bude dole. Jo, dole. Není. Je tam. Utíká. Nie dole. 20. Aj uteká. Nice. Dead. Velmi No, dobré. pištolku. Že? Mám tento Poďme vyhrať. vyhrát. Taký Počkaj. Ja som tam hodil granát. Nič. Kamo, prichystaj katanu. 9, 18. Á, ja som zase dostal. Dead. Katanu máš? Jo. Yes. Má no, snipu. Aj zas. Netuší nic, kámo, prostě. Katana je... Bot. Katana je největší counter. No, ja ho... Prostě Ale ja šetrím asi granátom. Ja ho hodím tam hore. Pojď dole. 18. Ty.
On mi dostal, takže dosť. Kde je? Ja neviem kde, ja som sa tu bugol. Ja som sa tu bugol. Dead? Nice, ešte jeden. Dá si dať? Nebudeš, tak poď za mňa, ne? Vychod som medkit, kámo. No, to je drahé. Vychod medkit. Čo je, 400? Ja nie som si istý. Rád, když si na 400. Asi hore kempy zas. Takže poďme hore. Je up, je up. Jak to všetci Tady, tady. viete? Kde? Aha, Dostal. 445. 24. 27 dead. Nice. Ináč. Kam ja mám celé čierne AR-ko. Aha, aha. To čo máš za vrep? Jaj! Ty na pumpu? Jo. To čo sa stalo? Mám taky mě zajímá. No ja zasa dostanem hlavu, no. Už tam je zasa, hej? Dead? Poď, ideš tam. Ideš, counter. Dole bude asi. Je to dole, Ja, dole, no. dole. Neviem. Prichystaj si katanu. Tak, ty si dead. Musíš dát, jo, nemá crack, kámo. Do mňa dostal dosť. Ok, nice. Kámo, ten skin vyzerá tak dobre. Nice. Dobrý, vyhrál jsme ještě. Dali sme to. Bude nám ještě jenom. Poďa, poďal. Jo, Yes. ok. Počkaj, ja to dám. Abo nie, Lidi, počkaj, uvidíme ja se v to další iba hře. Dobrý lidi, máme tu další hru. Áno. Co je za mapa? Arena? Dobré. Yes. Asi toto. Já dám úplně basic já tu loadout. hraju kuš, kámo. Kuš, kam když půjdeš To je tady. dobre. Kuš tady, get A ja mega. viem. Mne sa to nechce hýbať sklo. 30? Aj tam je. Dostal úplne, dostal 27. Dobré, Hrá riot shield, hej, takže, riot shield, takže... já vím, no. Nech ho tam, pomeď by pri sebe. Klasa? Tam ten hore s tým štítom dostal. Dead? Ten aj mňa obúra, no. Kamo, pomeď ho. Tu je! Tam. Dostal. Aha, tak to na blokuje toto? Aha. Čo, RPGčko? No, má jedno. Má low jak kamoci. Aim. Nice. Movement. Ešte jedna výhra, mám 2 kľúče. Já jsem to... Poďme, ideme vyhrať. Kamos? My sme prišli vyhrať. Hej, navadí. Dostal, 40. Nice. A hádžem molotov. Pikujem ho. Nič som mu nedal, sed na to. Dostal? Má jedno. Sorry. Tento. No, nemá jedno. Počkaj, ktorého si myslel? Toho, ja aj toho s červeným, hej, toho anime. Nejakého. 44, nie? Beru normální loot, hraju tady, jakože je tam blízko. Čo hráš, smoke? Jo. Čo? Hej. 9, dostal 10. Dostal 50? Ja ho buchám. Aha, on hral túto, tu. Gunboy, čo to je? Kam, tak to je broken. No, ja sa teším, keď si kúpim snipu, kamo. Takže mám... Že by? 10? Zasa molotov. A molotov moc ubírá. On teda nás chval vyšutí, aby nás mohol pušnúť na blízko. 12. 24 dead. Ten... 9. Ten nevím, kolik mám. Jo, To je myslím, jedno. že za 50. Ja ho idem byť? Tak nie, no. 12. Dodge. Nice. Má one, asi. Tak to je kam. Je to kámo. Kamo, troška šikanoval. Jenom trošičku. Yes. Počkaj, opäť movement. Aha, pozeraj, hej. No, tak nič, no. Tak alebo... Zasa molotov. Dostal som. A sedmi na nás. Oj. Sú na našej. No, a ja som dead. To taky. Dostal? Ja mám 40. Tak. Tu máš ešte v pohode, tohto máš. No. Ďalší, ten má zelené.
On hrá této. Ten bod, on hrá prostě této. Kámo, mě to prostě Daggers. nesvědčne, kámo. Já si koupím Daggers. Dáme so snipy. Daggersky jsou OP. Já jdu počnout. Že by, prosím, 75. Idem s tebou. Crack? Vidím ho, idem mu naproti, presne. Počkaj, videl ho, ja mu pôjdem na blízko. A, dostal. Dead? Dead. Nice. No, mám na B. Dostal. Já jsem dostal. Nechápu skôr. Kde strieľa? Alebo ja kde strieľam, no. Daj im. Kamu brz mě táhá toto kolo. A toto je šťastie docela, on ten cápek, čo tam kempí s tým štítom. Kámo. Debil hnusný. Abych už byl hrát, kámo, kdyby jsme hráli kompy, kámo, a tam bychom to zakázali. No, ja musím hitnúť ten level 50. 75? 9? Molotov! Zas, ty kokos, on je ten molotov silný. On sa to nezdá. Dostal 35. Co? Prebijam. Dostal, crack. Dead? Nice. Assist. Pušujem ho. Nemôžem zebnúť. Tak, som ho. Už jsme mohli ještě dát. Yes. Matchpoint, ideme si pre výhru, Vojta. Yes. Tak. Počkám. Pikne teraz. Nič. Dostal 20, Tak pod nami. Dostal. 2 hlavy dostal. dostal 24? Se stahuje. Zasa hráte to, hej? Mám ho. Má RPGčko. Ten poslední. Hej. To je RPGčko. No, Jsi musíš spamovať asi. No. Som dostal RPGčko, si ho nevšimol. Ak sa budeš takto držať hore, tak on ťa nezabije. Kamo, tá brokovnica je nejak OP, ne? Dead. Oh! David. Kláč. Dead. To je tému David. Yes. Yes. Prostě kouti. Prostě Vojta ťaha. Otevřeme si nějaký jeden direct, no padne. Ideme si dať, že ideme tak, že mirror matchup, že všetci budeme mať tie isté zbrane. Na schvál, len tak, Môžeme. skúsime. Dáme poslední kolo. Môžeme skúsiť. Já jsem dostal něco, to bylo už. Koľko? Fúha. Doufám, že bude mít nějakou dobrou arku. No, dúfam. Nejaká tá snipa by nebola zla. No, Nemá ranu, poďme. já bych dal. Bude sranda. Arana je dobrá. No, dobre, už som sa zľakol. Ale sú to zasa mobile hráči. Jeden. Oh. Minigun! Horn? Hej, poďme, ideme minigunom. 24. Aimbot. Dead. Kámo, tak co děláte exokan? To je hovno. Aha. Kámo, to je také iba. Prosím, nech sa menia. Autoshooter noob, hej? Ale To nie je permafrost. A motorka Ideme. je dobrá, kámo. Hodím Hej, to je flash strašne tady. dobré. Aha, to je toto. Kámo, ten permafrost je strašné hovno. Jestli... A ty môžeš hádzať niečo s nej. Pravím. Ale dává hodně damage, jak ty. Ja viem. Ja ho mátim. Já jsem prostě, mě to nepipilo. Ja tu permafrost neviem používať. Je tak ne? Neznám ani to. Ale čo to? Okay. Ale heď. Toto? Nice. Hotovo. Dobre, ideme. Kámo, ja som asi dead. Lebo ja som si ho nevšimol. Ranul som. Proč tam pikujú oba Granát? dva, kámo?
Pekná Vojta, Proč tam Olju. proč tam pikou dva, kam? Co to Autoshoot, počkej noob. asi? No nic, kámo. Pretože mi nemá ani autoshoot. Energy drive. Oh, energy rifle. To je iba strela, to sa odráža zo steny. Medkit? Dostal. Medkit. To trvalo. Kámo, ten medkit sa mi zrušil. Také, Ja som si ho dával. co dělá ta vlastně ta Battle X-ka? To To keď si dáš... Oh, Co jsi dělal? to- Co dělá to? Jo? subspace? No. Keď niekto to... Keď dáš to, tak ono to akože... Jo, to... Boostne ťa to. On ťa to boostne. Ale ak niekto do toho skočí, tak mu to ubere. Ja neznášam bol. 60? 37. 200? Jsem dead. Hook up! Dead. Aha, to je toto. Ale skin není tak dobrá. Není no. Iba na movement. Bacha, Ježi. No. Ja nemám s tým lúkom aim, to je... já radši... Neznášam lúk. Já radši to... Jak se jmenuje? Oh. Xbox, kámo. To zkuši. To je lepší. Jaj no, to je dobré. Tak si vezmeme ještě Battle Pass. Čo, ideme skúsiť to, či ideme už normálne? Už. Poďme ešte jednu. Dobrá. Tak tam. Ještě no. Tam mám ten Darek. Co mi padne z toho. Vážne niečo dobré. Unboxing dneska ve videu, vybené. O, kamo, ty nějaký ten, white, ten. Nevím, Nerob. dekal, nebo diko. Na to, na Jaj. ten, na... Počkaj, vraj? No v rap mi padl na, jak se jmenuje, na flash. A máme dokedy by sme mohli zahrať. No, Inokedy. tak lidi, kdybyste chtěli Rocket, tak co, nevím. V dalším videu, Stačí povedať. no, stačí psát nebo dát 5 lajků aspoň. To by bylo O, RPGčko, Molotov. No, Molotov incident, tak. 10, Taky? 100, 50, OK, dal mi. 50, 100. Halak bar. Ten Ja, banhammer. To mal. Skús iba daj pravé, pravé a pravé. Ono to dáva one tap sa mi zdá. A? 50 obidvaja. Co? Počkaj, zablokujeme im jednu cestu. Idem ti pomôcť, lebo ťa pušujú viacerí. Já to nechápu tu. No nevadí. To dáš. Ja hej. To je Xbox hráč. A kontroler. To, počkej, to jsou No, mirrors. teraz zažijem druhú svetovú, no. To jsou mirrors? Hej. No. RPGčko hnusné. Poď niečo dobré, není zlý wood. Toto je dobré, ak to vieš používať. 70 minus 50. On má jedno to. Ten s tou hlavou, no tento nie. Ten druhý má jedno. Takže toto nie je zlé ako to bude. Tam ten capek má jedno naľavo. Dead. Nice. Prešklapem oko. Sa snaží niečo, chlapec. Čo mu fake? Ja viem na čo. Nice. Ja som dead. Lebo... To nebo hit? To jak nie... No, ty si dead. Ty. Tak a potom sa niečo tu... Kamo, dobrý. Ideš. No. Dostal 40 dead? Ty, keby ešte to zabíjaj toho druhého. Škodný. Snipa! Ale... A molotov. Ja. Či flashbang. Flashni ich? Neví nic? Ja som dostal. Flash. Já nemám za sebou aim, kámo. Ani ja. To byl hit? Ja myslím všetko. Dead? Ja som myslel reálne všetko.
Flashujem, koukaj se preč. Ja som ešte ani raz nedal capkovi zo snipov. Takže... Dead! Kamo! Kamo Dve sa... hlavy? Kamo, Ste dej... tá... Oj, no pišovky! Zvykni Ide sa spamovať. zvyknime, kamo, až budu mít to, kamo, tak kamo, říkám, že já jsem nesmrtelný. U mňa mám málo. 45, má jedno. No, skoro jedno. Fakt asi 2 sekundy podržíš tými pištovkami a je dead. Okay. Tam ten nie. Ten druhý. A to môžeš iba držať. Ty iba drž. Sa neboj. To je open na tom. Kamo, No tak... koľko? Ja on si dal meda. Au. Ešte jeden. To je trošičku blb. Aim. Kamo, já jsem goated! Avoid down top. Věc. Oh, crossbow. A slingshot. Molotov. Ne, slingshot, Slingshot ne, je kamo. dobrá. 10? Dostal? Že je ten slingshot OP? Dostal? 16, 70. Dead? Oh, no scope. Dead. Kamo, jsem nejlepší zkušit potom. Ste Ez. Dobré lidi, toto by pro dnešek bylo vše. Jestli se vám to líbilo, můžete dát like, odběr a vidím se u dalšího videa. S tím, čau.